Chci se stát psychologem, právníkem, účetním anebo šéfem firmy? Tak potom si u nás správně. Pojď se s námi podívat, jak to u nás vypadá. Naši prohlídku začneme v jazykové učebně. Na našem gymnáziu se jako hlavní jazyk vyučuje angličtina. Druhými jazyky jsou němčina, francouzština a ruština. Při studiu na vyšším gymnáziu si žáci ve třetím a čtvrtém ročníku vybírají volitelné semináře. V rámci výuky jazykových seminářů se jedná například o konverzace v daném jazyce, v případě angličtiny s rodilým mluvčím. With us, you're not gonna fail in English just like Jenga Tower did. But you're gonna stay right on top. Gymnazisté si také mohou vybrat seminář přípravy na zkoušky anglického jazyka FCE. Pokud student zkoušku složí, je mu odpuštěna ústní část maturity. Nyní se přesuneme do učeben přírodovědných oborů. Stejně jako u jazyků si zde studenti mohou vybrat volitelné semináře, díky kterým se mohou úžeji profilovat a připravovat se efektivněji na maturitu a přijímací zkoušky na vysokou školu. Do výuky přírodovědných oborů jsou začleněna také praktická cvičení z chemie a biologie. V rámci volitelného předmětu také z fyziky. Trochu mi hořím stejně jako tento gumový medvídek. Dále vám představíme výuku humanitních oborů. Samozřejmě i zde si mohou studenti vybírat semináře, které jim pomohou se připravit na budoucí humanitně zaměřené studium. Například společenskovědní seminář či společenskovědní praktikum, kde se znalosti získané v hodinách společenských věd uvádí do praxe. Standardní výuka je u nás doplněna i o zájmové kroužky, například diskuzní klub nebo pivecký sbor Barbastela a další. Těšíme se na vás na naší škole. We'll be right back.